U mě chce teda jednou, já tam přijdu semka s mesem. Mám krytej rozkrok, chci ho napálit mezi nohy, krátkým nebo dlouhým. To je jedna možnost. Druhá možnost je těma rukama sjet na hlavu, najít si jeho oči a teď ho jenom tlačit do zádu, třeba na zeď, semka. A tady rukou pak budu být, jak potřebuju. To je další možnost. Další možnost je přejít si rukou na ohryzek. Zatlačit ho, abych dostal jeho těžiště do zádu. Pak jenom pokračuju dopředu a můžu ho podmíst, zakleknout a zase pokračovat, jak potřebujeme. Takže naše železné koště. No. Další možnost, která tam může být, že mu zvednu hlavu nahoru, abych ho zatlačil sem, druhou rukou ho chytnu za trenky a jenom pokračuju dopředu a tím ho zahodím na zem. Takzvaný černý tygr. Ještě jedno. No. Tady jsme semka, tady. A já přejdu, můžu ho nejdřív tahat, aby on se mi chtěl narovnat. A jak se narovná, tak mu přejdu na bradu nebo na obličej. Jakmile dostanu jeho těžiště za něj, tak teď s ním jenom zadribluju do země. A on může ustoupit do zádu mrška. No. Takže já si druhou rukou sjedu sem a tadyhle ho chytnu. A tadyhle ho zahodím na zem. No. To, co šli teď siulo Honzku Pinkl, tak já můžu jít tady. Tadyhle. To jsou pak možnosti. Samozřejmě, já ho budu chtít kopat mezi nohy a on se mi tam zakryje tím kolenem, tak já ho nemůžu kopat. Sledujte. Kroky jednorožce. Já ho hrubnu sem. A nebo, a to je velká prasárna tohle. Sledujte. Proto se jmenuje kroky jednorožce. Je to práce v krenči a dělám velkou neplechu těma nohama. No, takže sledujte, jak jsem tady. Kopu mezi nohy, on se mi zakryje. Můžu mu šlapat semka na nohy. A nebo ho můžu imobilizovat. Tohle by bylo fajn, ale já chci jít až tady. Teď sledujte, v jaké pozici je to jeho koleno. Já tady zdvihnu nohu a takhle mu prošla. No, tímhle tím způsobem koleno. No, teď máme tady a teď je to tohle překročení. Tohle překročení úplně stejně. Proto vidíte, jak některých lidí to fakt zdůrazňují a chodí tady. No, ty kroky jednorožce. Takže sabiry. Kontroluju mu ruce. On mě může chtít bouchat. Většinou lidi budou chtít. No, budlák. Bude chtít proplouvat dovnitř. Já ho zamknu tím loktem. Je to už je chytřejší obrana. Spousta lidí bude chtít přejít na kravatu. Já, když ho kontroluju, nemá šanci. Ale řekněme, že bych ho pustil nějak a on mi přejde na kravatu. Zvednu si rameno, skloním hlavu. Kde jsem teď? Backlinch, mnohem lepší. Hup, jsem ukrást broskve pod listem. No, je ještě lepší varianta. Já se mu tadyhle odsaď můžu dostávat dozad. Protože teď sledujte. Tadyhle tou rukou já ho zatáhnu, druhou ho zatlačím a se mu zádech. No, takže velmi dobrý, i když třeba jenom někoho uklidňujete tímhle tím stylem, bavíte se. Já už mám ten inside clinch. A jedna ruka zatáhne, druhá ruka před očí. Přejdu sem a stáhnu si ho tak, jak potřebuju. Uškrtím. Bang! Utíkám do bezpečí. No. Tak tohleto je naprosto vynikající pozice. Proto Hungin, Zlatý mosty, je řádný křídla, zas a znovu. Každý se tomu směje a říká, co to je. Tohle to je, když se vám někdo smál, nebo hudněte mezi nohy. Další způsob je, když on zdvihá tu ruku a chce mě třeba kravatit nebo něco, tak podívejte, já ho přizvednu, tak jako máme ty lokty tady nahoru. A daknu mu takhle pod tím. No, tady mu můžu dát kupici na pozdrav, zase otočím se kolem něj a jsem v tom backlinči. To je vynikající pozice, obzvlášť proti někomu, kdo je větší, silnější a je schopný mě tady knockoutovat. Bum! Tak já tam nechci bejt. Má delší dosah, je silnější, má kila navíc. Ale já, když přejdu dovnitř a rovnou tam začnu pálit, tak mám výhodu.
No, ne, nepřemýšlet, vítnout do něj. My jsme to cvičili jako proti útoku, ale stejně tak já můžu jenom... A už tam jsem. No, tady. A už tam jsem. Hapky, začátek stejným způsobem. No, lítnu tam. Kontroluji buď bicepsy, nebo vlasy, nebo můžu chytnout i ucho a trhnout. No, v silách se tohle to hodně používá. OK, dobrý, přejdeme dál.